K sobě dopředu. K sobě a dopředu. A musíš trochu zabrat. To už tam je, ne? Ty jsme vyzkoušeli. Držíš do spojku? No. Teď je tam. Už může? No, pomaličku pojďte spojku Přidáme plyn. a přidávej plyn. Plyn, nebrzdo! Dobro! Co tam máš? Pomaličku pojďte spojku a tam plyn, vole, napravo. No. Ne, vole! Musíš přidávat plyn a pojďte pomalu spojku, vole. Jo, vole, normálně přidávej pomaličku plyn. No, přidaj. A pojďte teďka spojku. Nech to na trojce, jo? Míň plynu, puš spojku, pušu. Plyn. Máčky spojku. Spojku a za dva. To se dělá jak? Jeď, se trošku. je rozjeď se. Spojku a dule. Spojku. Ne. Máte tam ručku ještě. To je dobrý. No jeď, rozjeď to. Značni spojku. Spojku zmáčkni. Rozjeď to. Spojku a za dva.